tady je váš Ales 551. Dneska to bude trošku jiné. Dnes se zaměříme na jiné hry, přesněji Zaklínač. Zaklínač 3, divoký hon. Tu jsem si zakoupil dneska v Xzonu, dneska je 21. června asi. A zakoupil jsem si, je to starší verze, starší, protože to má i soundtrack, ty novější bohužel už tam má, už je jenom jeden ten obal s hrou a soundtrack je digitální. Jak si můžete přečíst, je tu svět zaklínače, kompendium, podrobná mapa světa, ten soundtrack a samolepky s vlčí hlavou. Bylo mi řečeno, že ty samolepky v téhle hře teď nemám, no co už. Jak jistě víte, tenhle zaklínač byl docela, nebo vlastně možná i stále je, dost oblíbený. Hra se jim podle kritiky i vydařila. Že tenhle zaklínač je teď top 4 v počítačových hrách. Stalo mě to jenom nějakých 700 a jak už asi víte, vyšly dva datadisky. První se jmenuje Srdce z kamene a druhý Krev a víno. Ten druhý datadisk vyšel teprve letos. Kdybyste ale chtěli mít hru a oba ty datadisky, tak vás to bude stát jenom 1500, ale jenom v elektronické verzi, to je buď v Xzonu nebo v IRC. Takže se připravte, nyní začíná unboxing na Zaklínač divoký hon. Musím se ale vám předem omluvit, natáčím to na telefonu, který vlastně nahrává ve Full HD, takže ta kvalita by měla být kvalitní. Tak jo, tak začnu rozbalovat. Ale bohužel nemám nějaký stojan, takže to video budu zastavovat. Jo, tak zatím. Tady to máte. Já vám to ještě tak ukážu. Samozřejmě to je taková, jak to řekl, vypadá na plastový papír, jo. No, samozřejmě hra je v českých titulkách, to je ta hra. Jak tu čtu, 3 disky. No. Ještě jsem si to koupil v krabici, protože to by bylo samé stahování. No, tady máte ten soundtrack, jo. Takže 31 tracků. No, asi v MP3 to nebude, že? Tak se na to koukneme, jo. Tak. Aha, tak. Tady je ta mapa, na kterou jo. No. Tak lidi. No, mi se zapl blesk, no. Tak tady je ta mapa té Severní říše. Tady máme Vizimu. To jsme hráli první díl. To je bažina. Docela mě pobavilo Lysá hora. No. A musím se ale přiznat, zatím jenom hrají první díl. Ještě jsem vůbec nezačal druhým. Co to? Ani tu trojku, že? No, tak nakonec ty samolepky mám. Jo. Tady jenom poučení, že se musím jako zaregistrovat na GOG, abych dostal ty DLCčka. Tak, no to je lepší. Tak tady máme ještě ten čtvrtý herní disk, který patří k té hře. A tady jenom jeden disk na soundtrack. No, takže to můžeme uklidit. Ta poslední fáze. Máme tady hru, samozřejmě tu jsou ty 3 CDčka.
A tady je herní manuál, co a jak, že, instalace hry. No, ukazovat to nebudu, zezadu tam je už je kód. No a tady je ten svět zaklinače. Samozřejmě, to jsou nějaké poznámky, no nevím, poznámky, spíš nějaké příběhy. No, tam byl taky kód, takže ten vám ho neukážu. No, získejte digitální kopii prvního vydání komiksu, takže kód mám tady taky, takže ten vám nebudu ukazovat. No, takže lidi, děkuji moc, že jste sledovali můj unboxing, tak snad se zase příště uvidíme u dalšího unboxingu. Takže naschle.